ulicích jihočeských měst se budou prohánět policisté na kolech. Na podání daňového přiznání máte posledních pár dnů a blíží se uzavření viaduktu na Rudolfovské. Hezký den, vítejte u dalších minut Metropole televize Gimi. Jihočeští policisté zavádí novinku, která v České republice zatím nemá obdoby. Po vzoru strážníků budou totiž jezdit na kolech. Důvodem ale není úspora paliv, jak si někteří lidé myslí. Už brzy budeme v jihočeských ulicích potkávat policisty na kolech. Půjde o takzvané cyklohlídky. Poznáme je podle charakteristických barev policie. Bicykly budou totiž stříbrné se žlutomodrými pruhy. Zatím mají policisté k dispozici pouze 12 kol. Rozebrali si je všechny okresy s výjimkou Písecka a překvapivě i Českobudějovicka. V Českých Budějovicích už působí městská policie poměrně výrazně na jízdních kolech a my jsme chtěli do tohoto projektu zapojit i zejména policisty, kteří o to mají zájem a mají k tomu nějaký vztah. A v těch Českých Budějovicích nebyl až tak příliš velký ohlas, i možná z toho důvodu, že je to poměrně velké město a i kriminalita poměrně výrazná a ty lidé jsou zvyklí na motorové vozidla. Cyklohlídky mají rozhodně spoustu výhod. Jednou z nich je třeba úspora paliva. To ale nebyl hlavní důvod pořízení kol. Podle mě to má několik předností. Operativnost, velká možnost dostat se do parků, do chatových oblastí, kam žádný auto nevyjede, podstatně rychlejší než pěšky a myslím si, že to je i takové jaksi ličtější. Nová kola pro policii vyšla dohromady na 400 000 korun. Ve výbavě bicyklů jsou i speciální nepromokavé uniformy a vysílačky. Dále jsme potřebovali, aby policista mohl si opravit ty jemné závady, to znamená, má tam i věci k jednoduchému servisu, vyměnění duše prasklé, případně nějakého lehkého servisu na řetězu a podobně. A určitě bylo vhodné i pořízení motolekárničky, která se jevila jako nejvhodnější pro toto vybavení, aby mohl poskytnout první pomoc v rámci výkonu služby. Cyklohlídky budou kromě toho vybavené i služební zbraní. Pro některé policisty bude služba na kolech vítanou změnou. Aktivní cyklista sice nejsem, ale na tu změnu se těším a budu rád, že udělám aspoň něco pro sebe. Cyklista jsem a na službu na kole se těším. Tato kola budeme v ulicích jihočeských měst potkávat už od dubna. Jiří Tlačil a Jana Urbanová, televize Gimi. Matriční úřad Českobudějovického magistrátu upozorňuje všechny, kteří chtějí v létě požádat o vydání nových cestovních pasů, aby výměnu dokladů nenechávali na poslední chvíli. 26. června 2012 totiž končí platnost zápisů dětí v pasech rodičů. Od tohoto data musí mít každé dítě svůj vlastní cestovní pas. Před prázdninami se tak dají na úřadech očekávat dlouhé fronty. Dětské cestovní pasy s biometrickými prvky a platností na dobu 5 let se začaly vydávat od září roku 2006, takže mnoha žadatelům právě letos jejich platnost končí. Jihočeská univerzita letos slaví 20 let své existence a při této příležitosti vypsala soutěž na zpracování nového moderního loga. Tradiční logo z pečetí ale univerzitě zůstane i nadále. Pečeť vyjadřuje historické vazby na jihočeský region a univerzita ji používá od svého založení v roce 1991. Vysoká škola hledá jednotný vizuální styl všech součástí univerzity, který má podpořit prezentaci univerzity navenek. Soutěž je určená pro odborníky, jako jsou typografové, grafici nebo grafické agentury. Přihlásit se ale mohou také studenti příslušných uměleckých oborů. Daňovým poplatníkům zbývá poslední týden na podání daňového přiznání a tak jako každý rok to většina odkládá na poslední chvíli. Pokud i vy patříte mezi tyto hříšníky, nezoufejte. Finanční úřady totiž i letos vycházejí svým klientům vstříc a prodlužují úřední hodiny. Poslední dny měsíce března budou na finančních úřadech opět ve znamení stresu a dlouhých front u přepážek. Termín odevzdání daňového přiznání se totiž nezadržitelně blíží. Ti rychlejší, kteří odevzdali formulář s předstihem, si tak mohou oddechnout. Ano, jdu se přiznat. No do 31. myslím, že je lhůta, tak si myslím, že je to tak akorát. Já to podávám vždycky jako v tenhle čas, tak myslím si, že tady žádný fronty nejsou. Tady skoro nikdo není. Je to pár lidí. Zatímco v minulém týdnu byl ještě tady na finančním úřadu v Českých Budějovicích relativní klid, dnes už se u přepážek začaly tvořit fronty. Je vidět, že již je poslední týden pro podání daňového přiznání, protože v současné době máme pouze 50%, něco málo přes 50% podaných daňových přiznání a proto je patrné, že za poslední týden, který nás čeká, čekáme
těch zbývajících 50%. Skoro polovina daňových poplatníků se na finanční úřad teprve chystá. Největší nápor lidí očekávají úředníci ke konci tohoto týdne. Musím říct, že není to pro nás nic nového, protože podobná situace byla i v loňském roce. Určitě to bude koncem týdne, takže i v sobotu je otevřeno, aby ještě měli ty poslední možnost teda opravdu odevzdat. Finanční úřady se proto snaží vyjít svým klientům vstříc a podobně jako v minulých letech prodlužují úřední hodiny. Vzhledem k tomu, že očekáváme zvýšený nápor daňových subjektů, daňových poplatníků, proto jsme rozšířili úřední hodiny, které jsou ode dneška až do 2. dubna od 8 do 18 hodin a dále v místech okresních finančních úřadů je otevřeno ještě v sobotu od 8 do 12 hodin. Pokud je vám už nyní jasné, že termín podání daňového přiznání nestihnete, máte ještě možnost zažádat o prodloužení lhůty. S tím ale také rozhodně neotálejte. Žádost musíte finančnímu úřadu předložit ještě před uplynutím zákonné lhůty, tedy do 2. dubna. Hynek Pulec a Petra Říhová, televize Kimi. Hokejový klub HC Mountfield požádal o prodloužení splatnosti dluhu vůči městu. Radní ale klubu nevyhověli a zhruba 573 000 korun budou chtít mít na svém účtu v termínu. Vedení města na žádost nepřistoupilo, protože hokejistům schválilo pomoc v první polovině listopadu. Tehdy zastupitelé odhlasovali po bouřlivé diskuzi 2 miliony korun jako dar. Zároveň klubu odpustili dluh 1 300 000 korun. Kdo má nárok na bydlení v jednom ze 338 bytů v domě s pečovatelskou službou nebo v jednom ze 74 bezbariérových bytů, českobudějovičtí radní schválili nové podmínky. Jedním ze základních požadavků je trvalé bydliště v Českých Budějovicích. Změnilo se i složení komise, která má rozhodování na starost. Kromě vedoucího odboru sociálních věcí v ní bude i další pracovník stejného odboru. Dále bude rozhodovat praktický lékař a pracovník domova pro seniory. Řidiči mají posledních pár dnů, kdy mohou ještě projíždět pod viaduktem na Českobudějovické Rudolfovské třídě. Už v pondělí se toto místo na půl roku zavře. Dlouhé měsíce se mluví o uzavření viaduktů na Rudolfovské. Místo, kde denně projedou tisíce aut, bude neprůjezdné kvůli modernizaci železničního koridoru a řidiči tak čeká obrovská zkouška. Než město vydalo souhlas se zavřením silnice pod tímto železničním nadjezdem, dalo si podmínku dokončit takzvanou zanádražku. Bez této nové komunikace by totiž v Budějovicích doprava totálně skolabovala. Všechno mohlo ještě zhatit počasí, které stavbařům příliš nepřálo. Nakonec se ale vše stihlo. Díky tomu, že firma v konečném důsledku trošku přichvátla, tak zanádražní komunikace bude otevřena již 31. v odpoledních hodinách, aby se lidi už mohli zvyknout a naučili se tudy jezdit. A řidiči by si na využívání zanádražní komunikace měli zvyknout hodně rychle. Ve chvíli, kdy se zavře Rudolfovský viadukt, to bude totiž jedna z hlavních objízdných tras. Na to, aby si tuto novou silnici takzvaně ošahali ještě relativně v poklidném provozu, budou mít jen pár hodin. Viadukt na Rudolfovské bude totiž neprůjezdný už od pondělí. Platí, že 2. bude viadukt zavřen, nicméně již v neděli průběhu dne za asistence Policie České republiky tam budou probíhat přípravné práce a už bude částečně v některých dobách provoz omezen. Řidiči, kteří se tak v neděli budou vracet z víkendových výletů, by tak měli být opravdu ve střehu a pořádně si všímat značení. Prostě a jednoduše nejezdit po paměti. Musí si zvykat, se musí naučit prostě na tu dobu přibližně půl roku používat tu objízdnou trasu, aby nevznikly žádné problémy. Všechny podrobnosti k uzavření viaduktu na Rudolfovské, všechny objízdné trasy, stejně jako změny v křižovatkách, najdete na speciálním webu města www.viadukty.cz. Já doufám, že veškeré tyto objízdné trasy byly připraveny s náležitou poctivostí a že žádný změnám by docházet nemělo. Hynek Pulec a Petra Taudiová, televize Gimi. Minuty Metropole televize Gimi jsou u svého konce. Já vám přeji hezký den. Tuzemák.
rozumně uložená měna. Mobil Salon 2012. Jubilejní 20. ročník. Ještě víc aut, příslušenství a zábavy pro celou rodinu. Veletrh cestovního ruchu s úsměvem. Tipy na výlety a dovolenou. 13. až 15. dubna výstaviště České Budějovice. Přeji vám hezký den. Zápisy do základních škol v Českých Budějovicích na školní rok 2012-2013 už je za námi. Já zde vítám pana náměstka Petra Podholu, aby nám řekl, jak dopadl. Dobrý den. Dobrý den a samozřejmě také dobrý den všem divákům televize Gimy. Tak školy už znají své nové prvňáčky. Ano, tak naše českobudějovické základní školy, kterých máme celkem 14, už vědí, jakým způsobem dopadly zápisy, které proběhly 19. až 20. ledna. Do našich základních škol by mělo celkem nastoupit 1070 dětí. A já bych jenom v této souvislosti chtěl podotknout, že to je vlastně poprvé, kdy do našich českobudějovických škol bude nastupovat víc jak 1000 žáků. To znamená, poprvé v historii jsme této chvíli, v té novodobé historii samozřejmě, překračujeme částku 1000. Minulé zápisy nám do prvních ročníků dali cca 880 dětí. Takže poprvé v historii se dostáváme přes tu laťku 1000. Přichází zase silnější ročník. Přesně tak, přesně tak. Tak a jak dopadly? Protože víme, že vlastně rozprostření těch škol v Budějovicích je většinou, takže někde třeba ty žáci přebývají, někde chybí. Tak asi jedna z nejdůležitějších věcí, která zafungovala, jsou školské obvody. Tyto zápisy opět ukázaly, že se nestalo ani v jednom případě, že by žák nebo respektive dítě, které má svou danou konkrétní spádovou základní školu, to znamená je trvalým bydlištěm z toho konkrétního spádového obvodu, tak nebyl umístěn. To v žádném případě nenastalo. Na straně druhé také se ukazuje, že jsou školy, o které je, bych řekl, vyšší zájem, a pak jsou školy, o které tak úplně zájem není. To znamená, některé základní školy opravdu musely odmítat žádosti, to znamená, nemohli rodičům vyhovět. Celkem se to týkalo 109 případů, takže ve 109 případech opravdu rodiče byli odmítnuti, nicméně neznamená to, že by tyto děti nenastoupily do českobudějovických základních škol, protože, jak jsem řekl, jsou základní školy, které mají svou volnou kapacitu, to znamená, tyto děti nastoupí do jiných základních škol. Vybrat si školu není moc jednoduché v Českých Budějovicích. Tak já bych úplně neřekl, není moc jednoduché. Já si myslím, že to je o tom, že máme opravdu kvalitní školy. Co se týká těch vyjmenovaných škol, o které byl opravdu enormní zájem, tak například to byla základní škola Dukelská, byla to základní škola Oskara Nedbala, základní škola Novohradská, také tradičně základní škola Matice Školské. To znamená, to byly takové ty asi nejhlavnější školy, které opravdu nemohly vyhovět všem rodičům. Číslo, které je z mého pohledu také velmi důležité zmínit, co se týká zápisů do prvních tříd, jsou odklady povinné školní docházky. Já musím říci, že jsem předpokládal, nebo respektive má predikce byla trochu odlišná od toho, jakým způsobem ta konkrétní čísla, co se týká těch dětí, které měly nastoupit do prvních tříd, ale zůstanou nám v těch mateřských školách, tak ta má predikce se prostě nenaplnila. My jsme odhadovali, že to může být něco kolem 170 dětí. Výsledné číslo je 197, to znamená takřka 200 dětí nám zůstane v mateřských školách a tím nám pochopitelně také sníží onu volnou kapacitu. Vy zjišťujete ty důvody? Tak tuto věc upravuje legislativa, je to striktně dáno zákonem. V minulosti platilo, že rodič, který žádal, aby jeho dítě mohlo zůstat v mateřské škole, to znamená nenastupovalo do základní školy, tak potřeboval buď potvrzení lékaře, popřípadě potvrzení psychologa. Nová zákonná úprava zcela jasně stanovila, že musí být dodány obě potvrzení. Jinými slovy, nejenom město České Budějovice, ale i ostatní města, tak jak samozřejmě tu věc komunikuji s ostatními kolegy náměstky z jiných statutárních měst, tak jsme všichni předpokládali, že ta čísla se nám sníží. Nicméně ukázalo se, že ani tato nová úprava úplně nezafungovala.
Tak a teď konkrétně k těm školám, protože hned mě napadá, jak dopadl třeba máj, protože ten měl za sebou takový náročný rok. Tak my s řediteli obou májských škol jsme velmi bedlivě sledovali zápisy. Já musím říct, že ředitelé obou májských škol, jak máj 1, tak máj 2 odvedli, co se týká zápisu, opravdu velmi dobrou práci. Je potřeba jim poděkovat, protože to nebylo lehké období, ale ty zápisy, a to je podstatné, z našeho pohledu dopadly opravdu velice, velice dobře. Pokud se podíváme na máj 1, tak tam by mělo nastoupit celkem 67 dětí. Co se týká máj 2, tam by mělo nastoupit celkem 80 dětí. To znamená, myslíme si, že ty zápisy opravdu dopadly dobře. Samozřejmě, že jsme měli trochu obavu, aby celá ta situace, která panovala ohledně májských škol, nějakým způsobem nebyla negativní v tom, že to prostě odradí rodiče. Ale to se nestalo a já jsem tomu opravdu upřímně rád, protože obě májské školy patří k velmi špičkovým základním školám, které město České Budějovice zřizuje. Ještě mě napadá, jak jste říkal, že se vlastně navýšila letos poprvé v novodobé historii kapacita. Musela být navýšena kapacita, tak kde to proběhlo? Tak to si myslím, že je potřeba si také zcela jasně popsat. Ve své podstatě naším základním cílem je, aby veškeré kapacity byly využívány rovnoměrně. To znamená, naším cílem není, aby nějaká škola byla, řekněme, 100% vytížená a zároveň jiná základní škola měla úplně volné kapacity. Naším cílem jako zřizovatele je, aby všechny základní školy byly rovnoměrně naplňovány. To je věc, kterou samozřejmě musíme sledovat. Komunikujeme to i s jednotlivými řediteli základních škol. Co se týká vůbec celkových kapacit, protože tady bylo zmíněno, že ta demografická křivka nám automaticky samozřejmě přelévá ty děti z mateřských škol do těch škol základních. Tady bych chtěl ubezpečit a uklidnit všechny rodiče v Českých Budějovicích, že co se týká samotných kapacit v rámci našich základních škol, tak si myslím, že jsou opravdu dostatečné. Pokud bychom se podívali na celkovou možnou kapacitu, jsme na čísle 10 300 dětí. V současné době nám do všech našich základních škol chodí cca 7240 dětí. Jinými slovy, máme tam stále přes 3000 rezervu. Tak, jak sledujeme tu demografickou křivku, tak jsme pevně přesvědčeni, že naše kapacity jsou skutečně dostačující. Takže tam ten problém jako v mateřských školách rozhodně není. Tak jo, děkuji vám za návštěvu ve studiu. Také moc krát děkuji. Naschranou. Přeji vám hezký zbytek dne. Dobrý den. Jaké počasí si myslíte, že bude ve středu? No, já si myslím, že dobrý. No, i když se straší, že se ochladí, ale já myslím, že středa je zítra, no, tak to bude dobře. Sluníčko? Mělo by být, jo. A tipnete si denní a noční teplotu ještě? No, tak noční, tak dejme tomu +2 a denní tak do těch 20, 19 nebo něco takového. Hezky. Já si myslím, že ještě ve středu, jo. A tipnete si teplotu denní a noční? No tak noční tak kolem ty 0 a denní tak možná těch 19 stupňů. My děláme anketu o počasí. Tipnete si, jak bude ve středu? Nevím, já doufám, že hezky. A teploty denní a noční? Já nevím, 15-0. Dobře. Chladnějc. A teploty? Kolem těch 10 ani ne. A tipnete si ještě noční teplotu? No, kolem 1, 2 nad 0. Cinestar, svět plný filmů. Buy and Drive.
vysoce individuální přístup a rodinné prostředí najdete jen u nás. Kdy si myslíte, že je ten správný čas, aby šel člověk do důchodu? Tak kolem 60, 70. Jo, myslíš do 70 let, že ještě jako by mohl pracovat? No to jo. Co ty? 50, 60, 70, takový. Jak kdo asi tedy? Tak jak kdo. Ten, kdo má slabější to, tak může v 50, jo. Ano, je taky asi důležité, jakou profesi má. Co ty myslíš, kdyby měl člověk do důchodu? Tak kolem 60 a 70 let. 50, 60. Taky 50, 60. Kluci říkali předtím 70, co si myslíš ty? 50, 60. V 60 nějak tak? 65. No, v 60. No, tak nějak. V 60. 65. Konec března se blíží a s ním i tradiční povinnost podávat daňové přiznání. Většina z nás to ale nechává na poslední chvíli a na finančních úřadech se pak stojí v dlouhých frontách. Podle statistik by na přepážky mělo dorazit ještě asi 60 000 Jihočechů. Jak jste na tom s podáním daňového přiznání vy? Zeptali jsme se, co vy na to? Podávám daňové přiznání. A už jste ho podal? Chtěl bych být dana, protože se platí daně, že jo? No podal jsem daňové přiznání, omlouvám se, půjdu tam teprve zítra. Tak jste jeden z těch vzornějších. Nevím, jestli jsem vzornější, ale teď jsem to manželce podepisoval. Všechny ty formuláře, že to tam zítra odezdáme, no. Mám účetní a tam mi ho dělá a už jsem ho podal. Tak to jste šikovnej, chválíme. Nepodávám. A vy? Taky nepodávám. Nejsme podnikatele. Už jsem podal. Dobře. A čekal jste fronty? Nečekal, za mě to vyřídila firma. Tak to máte dobře zařízený. Děkujeme, nashledanou. Hezký den, vítejte u vysílání televize Gimi. Jaro je tady a bez tradičních jarních trhů to prostě nejde. V Českých Budějovicích odstartují už tento čtvrtek a potrvají do soboty. Čekají vás velikonoční zvyky, ukázky lidových řemesel a spousta dobrot. Pokud máte rádi květenu, tak to si zaručeně nenechte ujít tradiční výstavu orchidejí v Českobudějovickém metropolu. Opět se vám předvedou královny květin v plné kráse. Nepřeberné množství barev, tvarů a velikostí můžete obdivovat už jen do neděle. Výstava je obohacena o další exotické rostliny a také zástupce ze světa hmyzu a plazů. A u přírody ještě zůstaneme. Projít se českou divočinou budete mít možnost ve čtvrtek ve Vimperku, kam přijede přední český fotograf Jaroslav Vogeltanz. Díky jeho snímkům zjistíte, jak pestrá a dobrodružná je na první pohled obyčejná česká příroda. Dostanete se od pavouků přes hlodavce až k rytířům lesů, divočákům i k samotným šumavským králům jelenům. Pro milovníky divadla mám pozvánku na čtvrteční večer do Českobudějovického metropolu, kam přijede Tatiana Vilhelmová a Vojta Dyk, kteří se představí v příběhu lásky mladého, ale znuděného muže a krásné teroristky na útěku. Do Jihočeského divadla si zase můžete zajít na klasiku. Hrát se bude jedna z nejskvostnějších kapitol české literatury, románová kronika bratří Mrštíků Rok na vsi. Pokud jste si oblíbili projekt Listování, tak nesmíte ve čtvrtek chybět v Malém divadle. Tentokrát herci reagovali na poznámky diváků, že neudělali snad už jen kuchařku. A vidíte, stačilo se zmínit a velká divadelní kuchařská show je tady. Těšit se můžete na knihu U nás v Evropě a neb na obědě u evropských rodin.
Filmoví nadšenci už určitě netrpělivě vyhlížejí čtvrtek, kdy do kin přijdou další premiérové filmy. Tak na co se tentokrát můžete těšit? Bude to akční drama Hněv titánů a sám název už napovídá, kdeže se to ocitnete. The end of the world. What am I meant to do? Perseus, I need your help. This is for gods, not humans. You will learn someday that being half human makes you stronger than a god. Co kdyby vás ten, koho milujete, doslova a do písmene nepoznával? Věděli byste, jak si jeho srdce získat podruhé? Dozvíte se to v romantickém příběhu Navždy spolu. A třetí filmovou novinkou je dlouho očekávaná filmová podoba populárního seriálu Okresní přebor. Konečně se setkáte naživo s legendárním Pepíkem Hnátkem, trenérem houslic. Jak chceš ty kluky dál trénovat, když jsou proti tobě? Pak oni byli někdy se mnou. Když nebudu hrát já, nebude hrát nikdo. Ty seš ale fakt blbec. Budeš muset absolvovat psychologické testy. Pepíku, já myslím, že nemáš šanci. Příště. Míč. Slavě. Ne. Sigma Olomouc. Ty vole vlád. Jak je to vůbec možný? Je přece sobota. Tak to je z kulturních tipů vše. Přeji vám hezký den a teď už předávám slovo Ireně Mikšové, která pro vás připravila další díl pořadu Máte pod čepicí. Krásný den z proslunněných Budějovic. I dnes vyrážíme testovat vaše vědomosti. Začíná pořad Máte pod čepicí. Kdo nebo co je mezek? To je nějaký osel. Člověk. Ne? To je nějaký osel, který pracuje. Je to myšlenec mezi oslem a koněm. Mezek? To je kastrovaný osel? Mezek? To je takový malý koníček. To je osel nějaký. Skřížený s koněm? No, tak to nevím. Co je mezek? Pán? Pro dnešek vše. Informační půlhodina televize Gimy pokračuje. Přeji vám hezký zbytek dne. Mobil Salon 2012. Jubilejní 20. ročník. Ještě víc aut, příslušenství a zábavy pro celou rodinu. Veletrh cestovního ruchu s úsměvem. Tipy na výlety a dovolenou. 13. až 15. dubna výstaviště České Budějovice. Na pohádkovém koberci. Přímo do pohádky koberců. Specializovaný obchodní dům Koberce Strnad Lišov nabízí mimořádnou nabídku koberců. K dispozici parkoviště, doprava a kladení krytin. Pro každého dobrá rada. Koberce vždy od Strnada. Ověřte si kvalitu výrobků u jiných výrobců a koupíte náš zahradní krb z Lomnice nad Lužnicí. Jsme televize Gimy, televize vašeho města.